Tak hráčem utkání vyhlášen podle hlasování fanoušku Jan Kopic. Honzo, předávám vám trofej a gratuluju vám. Je to váš první gól do sítě Mladé Boleslavy, ale asi byste víc bral výhru, že? No, tak samozřejmě ten zápas jsme měli dobře rozehraný, ale bohužel nepoužil se nám vstup do druhého poločasu. Dostali jsme hned góla, pak jsme neměli odražený balony, co jsme v prvním poločase měli, tak jsme na středu neměli prostě ty odražený balony. Matějovský měl hodně balonů a z toho těžil pak i ten Komličenko a dostal se do zápasu. A pak ten druhý poločas byl už nahoru dolů, měli jsme tam šance, měla tam šance Boleslav, mohlo se to přiklonit na jakoukoliv stranu, nakonec vyhrála Boleslav. No. Boleslav doma a ještě letos nikdo neporazil, tak čím si to vysvětlujete? Nevím, těžko říct, tak mají dobrý útočník, Komličenko je střelec, dobře, hlavně v tom druhém poločase pak udržel balony, Matějovský má dobrý průnikový přihrávky. Jak říkám, no, hraju to hodně přes to Matějovského Komličenko a Matějovský jim dal 90% přihrávek a my jsme u něj nebyli, no, a to jsme o jednoho byli na středu víc, takže tam byla asi největší chyba. Vy sám jste v průběhu hry měnil strany, tak na které se vám hrálo lépe? No, mě je to tak celkem jedno, nedělám s tom rozdíly. Děkuju.